konečně ráno. Dobré ráno, ségra. Dobré. Tak, jak tak vidím, tak je dnešní den docela slunečný. Ano, to je. A za týden jsou trhy. Je solárka, já jdu do solárka. Já půjdu zapálit oheň, aby to bylo takový lepší. Dobře. Už tady není dřevo. Kde se berem dřevo, když tady... domeček. Ne, to radši ne. Jdu se kouknout k sobě. Jdu se podívat do ledničky, jestli tam něco máme. Jasně. Ne! Co se stalo? Nemáme tu žádný jídlo. To snad není možný. Ale je, nic tu není. Ale ne. Steak. To snad ne. A co budeme dělat? Přijdem o hladu. Asi tak nějak. Za týden jsou trhy a za týden tam budu. Budeš já tam? půjdu na ty trhy. Dobře. Ale já nemám žádné jídlo. Jak jsme si uspořádali ty stejky? Můžeš si je vzít. Dobře. Díky. Ale několik si nech, aby si taky přežila. Protože kdybych přišla domů a ty by si tady nebyla, bylo by tu jenom tvoje kostra, tak bych taky nepřežila. Dej mi aspoň 30. Na. Díky. Tak já jdu do světa. Jo, máš u sebe telefon? Ano, mám. Až tam budu, tak ti zavolám. Dobře. A taky ti budu volat, až bude večer, aby si byla v klidu. A nezapomeň mi pracovat na farmě. Jasně. Nezapomeň mi pracovat na farmě. Neboj se, budu. Ahoj. Ahoj a šťastnou cestu. Tobě taky přeji. Ahoj. Ahoj. Oni se sami zavřeli dveře. Už asi bude konec. Pokud se vrátí. Tak to jsem zvědavá, jestli se vrátí. Už je západ slunce. To ne! Co to je? Co to je?
To snad ne. Co to sakra je? To kurňa je! Jdu si radši lehnout, to bude nějaký zlej sen. To snad ne. Já ale žádný torče jinak nemám. Konečně ráno. Hezký ráno, ségra. Ona vlastně není doma. Jsou zpátky torče? Jak to, že jsou otevřeny dveře? Já asi zavolám ségře, že mi nezavolala. Volaný účastník není dostupný. Prosím, zavolejte později. Cože? person you are calling is not available at the moment. Please try again later. Volaný účastník To není snad dostupný. není možný. Jak to, že není dostupná? A to mi slíbila, že mi zavolá. Jo, já musím jít. Pro. Co to je? Halo? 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 To byl asi nějaký omyl. To byl asi nějaký omyl. Co to je? Halo? Halo? Halo?
Kdo je tam? Co to bylo? To snad není možný. Co to bylo? Co to sakra bylo? To snad není možný. Co to bylo? Co to sakra bylo? No, to byl asi nějaký omyl. Co to sakra je? Co to sakra je? A to mám tady týden přežít? Snad ne. Co to bylo? Někdo asi zase volal. Ne.